Až příště zahlédnete odpolední koupání Ankora, Maxe a Rudyho v údolí slonů, zbystřete. Zoo Praha vám totiž dává možnost podívané, kterou jinde v Evropě nespatříte. Společně strávené chvíle mladých samců s dospělým. Těmto časům bez dozoru matek předcházel více jak roční návyk. Důvodem bylo blížící se narození nových slůňat. Max s Rudym totiž kvůli neskušenosti Tamary a Janity vyrůstali jako dříví v lese. Není proto divu, že kvůli bezpečí sloniček se museli od matek na nějakou dobu vzdálit. No a protože cestu k mladším sestřičkám, a tedy zpět k samičímu stádu, tito dva raubíři zatím nenašli, zkusili chovatelé opravdu nezvyklou věc. To víme, že samozřejmě je to trochu problém, že ty mladí sloni nebo mladí sloni samci nejsou s těmi matkami, a navíc Ankor taky nemá teďka přístup vlastně k těm samicím, tak jsme se rozhodli, že vlastně spojíme dohromady, tak aby mladí samci měli nějaký vzor, zároveň aby tam byl takový policajt, který v případě nějakých větších problémů mezi těmi mladými samci to jim pomůže řešit. Anko, forwards. Ten je šikovný. To jo. Jejich vůbec první kontakt chovatelé natočili. Trval 10 minut a vypadal takto. Doufám, že se to podaří a že budou spolu trávit víc času, takhle ve třech. Říkám ve třech, tak tady je Max, který s Ankorem má trošku větší problém. Max se Ankora bojí, ačkoliv je to slon velmi sebevědomý a bezproblémový, tak Ankor je jedna jediná věc, která Maxe trošičku, říkám, děsí, ale má z ní opravdu velký respekt. Vidíte, že Ruda se osmělil a už tam s tím Ankorem tráví nějakou chvilku. Max se jde podívat, co se vlastně děje. Teďka můžeme říci, že po tom, co vyjdou z pavilonu po ranním vlastně mytí, tak každý stráví o samotě tu půl hodinu, aby si sežrali to svoje seno, tak aby jim ten větší samec to seno nesežral. A potom, co mají dožráno, tak se vlastně spojí dohromady a jsou spolu vlastně celý den až do večera. Obě skupiny slonů, samice a samci, tedy mají možnost sociálních interakcí. A ty, jak můžete sledovat, pomalu, pomaličku přibývají. Nicméně po těch několika měsících můžeme říct, že to trošku stabilizuje, že i ten Max už se nebojí tolik, kolik předtím. Oni se opravdu učí, jak kolem něho fungovat, jakým způsobem ho respektovat. A čím budou větší, tak tím těch interakcí bude víc.